konečně přicházím s tutoriálem zahrnující tu teplejší část Urban Decay Moon Dust paletky. Hodně jste si tohle líčení žádali, tak tady je. Začínám jako vždycky primerem, aby má práce na očích vydržela celý den. Pak se přesouvám ku podivu k očnímu důlku a matným hnědým. Budeme vytvářet takovou jemnou, jednoduchou cut crease. Tedy líčení, kde stín na víčku a stín v důlku dělí ostrý přechod. Nám nejde o super tenkou výraznou linku uprostřed oka, jde nám spíš jen o jasnější konec toho třpitivého stínu. Proto používám do důlku matné hnědé. Ty výrazné třpitky z Moon Dust paletky na matném podkladu vyniknou a okraj toho líčení se bude zdát daleko ostřejší. Vidíte, že různě stíny míchám a buduju požadovanou tmavost a intenzitu. Líčení samozřejmě dělejte tak tmavé, jak chcete vy. Klidně tam můžete přihodit tmavě vínovou, tmavě fialovou nebo dokonce černou. Starám se hlavně o to, aby stíny byly ztracené směrem k obočí. Směrem k řasám je nám to jedno, protože tam přijde element od Urban Decay. Vykresluju s ním na víčku půl měsíc a snažím se o pořádně lesklý nános, což s tímhle stínem není až tak těžké. Všimněte si, že používám malý plochý štětec. To abych s ním byla poměrně přesná a abych mohla prášek do víčka dobře zatlačit. Přední část oka nechávám prázdnou. Dám tam totiž krásný růžový stín Spectre, který má v sobě drobné bílé a růžové třpitečky. Pro mě ideál do vnitřního koutku. Tam já totiž můžu mít klidně diskokouly a furt je to na mě málo. Tentokrát jsem se ale klidnila, to musíte uznat. Pak navlhčím štětec troškou vody a jdu upravit horní okraj té rudé. Posunu ho o kus výš a hlavně se dám záležet na tom ostrém okraji. S vlhkými stíny se takhle vždycky pracuje lépe, jsou pak skoro jako linky. Tvar toho červeného půlměsíce podřiďte vašemu oku. Já chci, aby při otevřených očích byla dole červená a nahoře už hnědá. To je celé. Spodní linku zahalím do třpitivé hnědé a zatím ji nechám být. Překreslím linky tak, jak je dělám prakticky vždycky. Upřímně, tady není žádná inovace. A jsme zpět u spodního víčka. Třpitky mají poměrně ostrý okraj a to ku podivu dole nechceme. Takže pomocí malého štětce a mixu hnědých okraje ztratím. Stačí na to 2-3 tahy. Je to rychlovka. Konečně jsme u řasenky, což znamená jedno. Oči jsou hotové a můžeme se přesunout na obličej. Naneste make-up, korektor a pudr tak, jak jste zvyklí. Říkám to vždycky, ale je to zkrátka pravda. Tuhle část dělejte tak, jak se dívám. Rozhodně tu nemusíte nějak experimentovat nebo dokonce používat stejné produkty. Vy sami víte, co vám sedí a co ne. Tak se svého úsudku držte. Tutoriály byly a mají být pouze jen inspirací. Toť vše. Tváře budu dneska dělat lehce jinak, než jsem běžně zvykla. Jako první vezmu tmavší červenější bronzer, který se podle mě perfektně hodí k očím, a nanesu ho na půl jako tvářenku a na půl jako konturu. Nejdřív maluju na tváři čáru, ale pak dělám jakýsi trojúhelník. Tohle technikou dostanu poměrně přirozený výsledek a přitom obličej opticky zúžím. Pak už sahám do ultra lesklého bronzeru, který u tohohle looku použiju spíš jako tvářenku. Tam ten bronzer ladil k červené na víčku, tenhle k hnědé v důlku a je jasné, že rozjasňovač bude ladit k té světlé růžové. Jak jinak, že jo? A leskne se nádherně. Trošku ho dám do vnitřního koutku, abych oči a tváře vážně sladila. Ale pak se rozhodnu sáhnout ještě po jednom třpitivém prášku. Tenhle je drobec studenější. Hold mi to nedá, no. Mám úchylku. Já vím. Co se rtu týče, tak vám můžu samozřejmě ukázat 20 nudných nahých variant, ale to by asi nemělo moc smysl. Nejdřív zkouším tmavě fialovou a look vypadá zajímavě, ale není to asi úplně ono. Sahám i po tmavší červené a taky to není úplně ono. Ale tyhle napůl odlíčené rty vypadají super. Doladím je tmavším leskem, jiná tě barva jednolitá a je to. To vypadá dobře, ne? Není to nahá nuda, ale přitom to není nic super výraznýho. OK,
Chcete říct tajemství? Nakonec jsem nahodila tmavě vínovou, která se na kameře občas tváří až jako černá. A na ní jsem dala lesk. Hot, mám náladu na tmavé rty a nemůžu si pomoct. Jak se to nejvíc líbilo vám?